ranním rozbřeskem na minutu přesně v 5 hodin a 8 minut se odehrálo zrození. Happening klubu Krystka, sochaře, malíře a akčního umělce. U pramene Moravské Dyje u obce Panenská Rosíčka byla odhalena kovová plastika nazvaná Zrození. A to za hudby Daniela Foro, jeho symfonické básně Dyje. Mně se líbí všecko, co má zrození, co je nový, to znamená, proč ne řeka, která se rodí. Já vidím v bílé vzduch a v modré vodu a tohle, když si uchováme, tak si myslím, že se ještě nějaký ten pátek tady můžeme držet na tom světě. Symbolickému křtu byly kromě mystických postav přítomni také vyslanci, starostové města a obcí jednotlivých zastavení, které se v rámci Krystkovy podýské glyptotéky uskuteční u řeky Dyje v Česku, Rakousku a Slovensku. Bylo to takové zvláštní a velmi zajímavé to zrození s tím, že se vlastně ze studánky objeví malé dítě a nasedne na koně, to skutečně mě docela překvapilo. Celý 11-dílný cyklus neopakovatelných happeningů, při nichž bude oživována řeka Dyje, bude probíhat pravidelně každou sobotu až do konce července.